máme výsledky té kontroly, já si myslím, že dopadla dobře a že se zbytečně utratilo 800 tisíc. Protože ta firma, která kontrolovala statiku za 400 tisíc korun, tak řekla, že je v pořádku ta statika zcela. A ta druhá firma, která kontrolovala to ostatní, tak řekla, že tam jsou nějaké detaily, které by se daly při stavbě ve smyslu autorského dozoru stavby upravit. Takže zdržení a vyhození 800 tisíc korun. Je to problém. Je to problém, řekl bych, my to vnímáme tak, že to je takový společný znak pro všechny investiční akce, nebo téměř všechny, které dělalo minulé vedení města. Bohužel to takhle musím říct i jako opoziční zastupitel. Ta dokumentace je podle mých informací nedostatečná a myslím si, že by se měla stáhnout a zadat nová. Zadat nová a vzhledem k penězům, k té ceně, by se měla zadat taková, aby se stadion mohl postavit na etapy a ve chvíli, kdy na to máme, abychom stavili, když na to mít nebudeme, aby jsme stavit nemuseli. To je můj názor. No, těžko hodnotit výsledky kontroly jako laik, ale ukázalo se, že konečně jsem dostal odpověď na svůj dotaz z listopadu, jestli to bude stejně drahé nebo dražší, projektová dokumentace na stadion nebo ten projekt, a ukázalo se, že bude samozřejmě dražší, dneska už je to 605 milionů bez daně. Skoro si začínám obávat, jestli takovou investici, která se bude za chvíli blížit miliardě, si může tohle město bez nějaké dotace dovolit. Viděl jsem několik posudků firmy TIF Nord. Přes jejich posudek by neprošla žádná projektová dokumentace na jakoukoliv stavbu. Netvrdím, že nemají v některých detailech pravdu, ale celý ten posudek je opravdu příliš moc tvrdý. Nezhodnotili to, že zákon o veřejných zakázkách ukládá, že se nesmí předepsat konkrétní výrobky. A bohužel projektová dokumentace, pokud tam neuvedu konkrétní výrobky, kompletní skladbu třeba betonových konstrukcí a tak dále, se nedá udělat do všech detailů. A to, že není udělána do všech detailů a tím pádem není přesně rozpočtovaná, přesně napadá posudek firmy Nord. Takže k tomuto posudku se stavím poněkud trochu schovývavě a čekáme nyní v této době na vyjádření projektantů k tomuto posudku a na jednání o uznání či neuznání reklamací. Pro mě tento posudek není nic podstatného v tuto chvíli. A co jsem mluvil s několika kolegy projektanty, protože já jsem taky stavební projektant, pokud by byly posuzovány naše projekty tímto způsobem, neprojde ani jeden. Prostě nikdo není bezchybný. A samozřejmě, když někdo něco kontroluje a soustředí se na to, aby něco našel, tak vždycky něco najde. Úhel pohledu je úhel pohledu člověka. A firma, která prováděla kontrolu, má danou dokumentaci jiný úhel pohledu než jejich autor. To z mé strany všechno. Tak já to hodnotím tak, že v podstatě jsme se dozvěděli to, co jsme tušili, někteří možná dokonce i věděli, a to sice, že dokumentace nebyla v pořádku, a myslím si, že ta zpráva jak od firmy TIF Nord, tak od Rekok odhalila to zejména, že ten stadion by nebyl za 550 milionů dohromady, ale až 750 milionů. Takže tím, že v podstatě jsme jako koalice stáhli, nebo lépe řečeno zrušili to výběrové řízení, které vypsala minulá radnice, tak jsme s největší pravděpodobností městu ušetřili minimálně 200 milionů korun a řekl bych i další blamáž, jako například se udála na Střezině, na umělecké škole Střezina. Takže já to hodnotím tak, že v podstatě zaplať pánbůh, že jsme tu zprávu zadali, nebo ty zprávy, protože prokázala, já bych neřekl úplně vady projektu, ale vady projektu samozřejmě taky, ale důležitá věc je tam ta, že jak jsem se dozvěděl od VPU Deko, zpracovatele dokumentace na jednání komise pro fotbalový klub, tak v podstatě šlo o to, že bylo nějaké zadání, původně 400 milionů korun, pak se nám to navýšilo na 550 milionů korun a v podstatě v průběhu zpracování té dokumentace docházelo k dalším a dalším požadavkům od
zadavatele, což bylo město, prostřednictvím různých lidí, které nebudu jmenovat. Takže si myslím, že ta pohodnocení splnilo svůj účel a zachránilo nás jako město, jak už jsem říkal, před blamáží. Tak předně musím říct, že naší vůlí stále je dostavit co nejdříve fotbalový stadion. Tu kontrolu jsme si udělali proto, protože jsme měli informace, že není úplně všechno v pořádku a dobře, že jsme tak udělali, protože ten audit i kontrola ukázali, že ta stavba není jaksi bez chyb. Ten projekt jako takový nepočítal s úplným dokončením, jenom vlastně s částí. A navíc ten projekt je víceméně skoro 2 roky starý, to znamená neodpovídá vůbec cenově a ty ursové ceny jsou nyní zhruba o 15-20% dražší. Čili tohle všechno jsou věci, které nás jaksi vedou k tomu znovu se podívat, jestli tam někde nejsou nějaké úspory a pokud možno s platným stavebním povolením se dohodnout a pokračovat dál, ale uvíme, jestli tuhle tu verzi jako přijme zastupitelstvo. Dopadlo to trošku tak, jak jsme se obávali, že by to mohlo dopadnout a hlavně se ukázalo, že bylo dobré a prozíravé rozhodnutí zastavit to výběrové řízení, které bylo rozjeto už vlastně tím minulým vedením města. Takže myslím si, že jsme předešli podobnému maléru a mnohem většímu, tedy co do rozsahu a peněz, jako je škola na Střezině, která vlastně se také nebude dneska řešit. Takže z tohoto pohledu došlo víceméně na ty naše obavy a teďka je otázka, jak se bude pokračovat dál.